Vítejte u sedmého breakdownu, tentokrát společně s Jirkou, Aplikem, Muaytej dětkem a Potawerem, který byl hostem 19. podcastu a s Ondrou Kohoutem, který byl hostem 16. podcastu. Když se na chvíli podívat trošku podrobněji, tak tam to najdete. No a my jsme si řekli, že uděláme breakdown akce Road to One, která nás čeká. A je to vlastně první akce pod hlavičkou Světový Runners One Championship, kterou všichni máme hrozně rádi. Jo, to nás baví. Viděli jste tu předposlední akci? Já poslední jsem neviděl, Lanko. Já jsem koukal akorát na to Muay Thai, na ty holky. Já jsem taky koukal na ty holky. A dobrý. A dobrý prostě. A dobrý, no. No, v tom předposledním, jak tam byl ten Rotan s tím Danny Williamsem, kterýho jsem náhodou někde potkal ve světě při cestování, tak tyhle, to bylo jako výborný. Úplně. To muselo v Americe bavit teda. Mayhem, tyhle, no. Víc než to MMA, co se jim nepovedlo. Já si myslím, no, MMA tam úplně nevyšlo těm klukům z UFCčka, no, ty brdě, ale... Ale ten, mají že... to dobře postavený, no, hlavně teďka, jak to mají ve státech. Teďko vlastně za dva dny tam bude pár s Holockenem. Ano. Další chuťovka. A to se moc těším. To jsem taky zhravý teda, no. No a co myslíte? Hele, za mě asi jako fandím párovi, no, protože to je jako Muay Thai, ale já si myslím, že prostě ten Holocken ho už je těma kombinacema, no. Strašný komba. No. Ale tak zase pár má nový kyčle teďko, takže tam mu to bude. Přesně. Kolik ono mu je párovi? No, taky 4-5. 4-5 musou. 4-5 určitě, no. Nová kyčel a jdeme do války. Ty je válečník, no. To je šampion. No, tak tyhle. A kolikátýho to je, pamatuj si to? Teďko ze středy 21. ze středy na čtvrtek. To mají kvůli státům ten noční přenos. Jo, je 3 v noci. Jo, někdy v půl třetí to začíná našeho. No. Bude pěkný. Cool. Taková. Asi vstáváme, no. Asi vstáváme, no. Středa, co je ve středu? No, to je daleko, to ještě nevím. Takový předkrm před... Ale mě teďko malá budí, tak 4:10, 4:20, takže asi jenom přestanu trošku. Takže super, tak to můžete máš... spolu hned. No, a on se nebyl hlavní zápas asi, ne? Ne, ten má, myslím, druhý nebo třetí na té hlavní kartě. No, ani nevím, co tam je to hlavní. Nevím, ale v souhodně jediný postoj, myslím, jsou tam zase všechno v MMA-ku zbytek. Takže... A to by mohlo být akorát to vstávání. Tady. To jako paráda. Mladá ti to naordinuje. Všechny yes. Malý a... Yes, ideálka. No tak pojďme na tu naší akci, ty vrdio. Je tam svátek prostě. Ta pyramida, která jako štyrková. Je štyrková pyramida v 93. která je nominační na smlouvu do banka. No. Tak. To je jakoby asi ta největší věc na té kartě teda. Pro ty kluky dál, no jasně. No a ostatní jsou super fighty poskládaný. Jsou super fighty. Tam má vlastně, no jasně, tam je Tomáš Hrom v té pyramidě plus tři. Dobře, jeden je Francouz, Turek a Maročan, takže to je... Takže jedna, to je ta sama. Takže prostě... Podobná. Takže Čechy versus Francie. Čechy versus Francie, jasně. Jo, já si myslím, že to tam je, nechci říct postan, že Tomáš by to měl asi tam, co jsem tak jako se na to koukal, domácí úkoly. Tě. Přesně, tak už to tady... Já jsem domácí úkoly, ten zapadlý, už to tady mám postaru. Rozhodný. Ne, ten Tomáš, myslím, že jako, samozřejmě může se stát cokoliv, no, ale... Za první zkušenost má tady přes 20 let fightuje, že jo. Takže si myslím, že ten Tomáš by to měl i tím svým stylem. Jo, říkám, já se na ně koukal, na ty kluky a říkám, co jsem si tak jako k ním udělal nějaký, zase abych jako nebyl nepřipravený, tak si prostě myslím, že ten Tomáš prostě na ně má jak silově, technicky, a hlavně má prostě fízu úplně, on dokáže to jako vyšponovat. On jak začne, tak končí, možná ještě přidává. No. Takže si myslím, že on to prostě tam by měl jako poskládat. No. A víc týkude 9-3, protože říká, že mu ní dobře, že těžká už ní vončo, tak jo. Tím spíš by ta fíza mohla být úplně ready. No. Já tu fízu mám. S kterou on teda nikdy problém neměl. To neměl, jako... to bylo i krásný ten zápas, co tady měl na Vaku ten minulý podzim, vlastně o ten profi titul. Od druhého kola furt stupňoval tempo hrozným způsobem, takže... A co jsem taky koukal na ty zápasy těch ostatních, to jako nejsou vyloženi nějaký extra fízaři. Jo, já říkám, taky jsem na to koukal, tam zrovna ten Francouz, ten mi přišel jakože jako slušný, jako útvrdý údery, ale odcházel fyzicky. Ten, co tam je, ten Marokánec, ten mi přijde, že jde z lehký nahoru, nebo z nějakých nižších váh, takže si myslím, že tomu Tomášovi nebude stačit jakoby fyzicky, jako silově.
Jo. A Turek jako nebyl špatný, celkem jako bomby, ale pod tlakem prostě tam padal, jo. Co jsem tak jako viděl ty fighty. Hmm. Takže si myslím, že Tomáš, jako když neudělá nějakou zásadní chybu a připravený bude 100%, což on je vždycky, jo. To je profi. Potom žádná, no. No. To jako... A ty jsi říkal ten Francouz taky, že jako vlastně docela... Docela sympatia. Vlastně minulý rok byl na kempu s Ganuem, když Ganu trénoval ve Francii, když se vrátil chvilku domů, tak právě byl u něj na kempu a jako silově určitě taky na tom bude dobře. Jo. To je to vyloženě taky mezi tou polotíhou těžkou váhou. Jo. Jo, jakoby dobře stavěný, no, ale přijde mi, že prostě nemůže vydržet toho Tomášovo tempo. Určitě ne. No. Že se podle mě bude vařit a Tomáš, samozřejmě záleží, jak to bude nalosovaný, ani nemusí k sobě se dostat. No, jasně. Ten Turek přišel jako, že je malý, že má 1,83, 1,85. Jo, a celá šlubky. To bude taková ta sekirka. No, takový hákař. Ale pod tlakem prostě se balil. Pod tlakem špatný, ale parka kuplakový pěkný hajkik, otočku fakt rychle, jakože z ničeho. Jo, dokázal to jako zvedat nahoru ty kopy, no. A což Tomáš asi nepřekvapí, Tomáš. Tohle to má obranu, má dobrou. Za mě Tomáš, no. Jako. No tak doufejme, že uvidíme Tomáše ve velkém One oficiálně. No, ty jo, to bylo super. Jako, i ať je to jak chce, aby si to zasloužilo. Jako. Přesně, jo, za vůbec to, co tady to, prostě přesně. Předvádíte, prostě tady no. Legenda. Jo, i tady no. Přes 20 let, tak... Takže... Tomu nejde nepřát, jo, prostě ano. Za tu veškerou práci, co tady odtáhl. Souhlas, a ještě jako chování má super. Jako sympaťák, jo. Jo, přesně, fajn kluk, jako sportovec. Yes, myslím, jako, že za ním jsme tady úplně souhlas, všichni. No. Jo, tady prostě by se nenašel jediný člověk, podle mě, který by mu to nepřál a nebude mu fandit. Navíc je skvělý jako role model za mě, jako, když budeme mít ve své organizaci takovýhle fajn člověka, tak je to prostě skvělá vizitka. A je ukázka zase pro malý sportovce, že takovýhle být můžeš a být sakra dobrý. Jo, on se jako neprojevuje nějakým arrogantním způsobem, jasně. Což tady jsme zvyklí, že jo, u některých. A bylo jako vizitka úplně skvělá. Jo, jo. Souhlas. Super. No, pojďme na tu startovku nějak. Takže prostě vítěze pyramidy máme hotovýho. Vítěze pyramidy máme jasnýho favorita a myslíme si, že taky dopadne. No. OK. Já tady mám, že Perlims, Erik Micka a Honza Sklenář. Jasně. Minus jedna sedmička, no. Ale samozřejmě Micka za mě asi jako favorit. I když, říkám, za mě, možná se to jako pár lidem nebude líbit, ale za mě až moc jako talent, šikovný, dobrý boxing, pohyb všechno, ale za mě až moc jako vyhnaný nahoru a že bude muset jako si to jméno jako vydobít, jo. Takže, ale říkám, za mě je favorit, technický kluk, všechno. Jo, boxing akorát, šikovný, on byl druhý na republice, teď všechno. Boxu, ty vel, takže jo, fakt samozřejmě šikovný klučina, jo, to. Jo, většinu zkušeností z juniorů, jo, což samozřejmě taky jasně, bude vidět. Jo, tak ten druhý kluk je to taky mladý, že jo? Jo, mladý, jo, taky, jo. No. Jo, ale za mě ten Erik jako je favorit. Jo, souhlas, no. To asi jo, i ty zápasově má, co z těch amatérů jsem tam tak koukal, má asi 50 zápasů víc prostě, než ten Sklenář. Já myslím, že Erik má kolem 90, takže bych mu nějak taky, nekřivděl, nebo ně, ale... Ranec zápasů, jo, to... Jo, myslím, že občas mu škodí možná přehnaný sebevědomí, mi přijde. Yes. Jo, že... Ale třeba se poučil z posledního Young Games. Je to nevyšlo, že jo? Jo, že tam to neklaplo. Hmm. Takže třeba zamakal. Ale jako talent je nesporný to zase. To každopádně. No, jo. Se mu nemůže ubrat to. Dobrá, a Nikita Kozlov versus Dominik Sivek. No, první návštěva z Ruska. No. První návštěva z Ruska. To je ono, ty kluci, co jsem přijedou z Ruska, Rusko tak je vždycky triky, ty jo, Nikita, co tady, hele, jak jako první, mistr Ruska, jo, okay. Takže už jenom tady to. A začátek. Byl třetí na světě ve Vaku a vítěz světového poháru Vaka, takže... Jasná vizitka. To mluví super, za všechno. Super gym. Jo, ten je z toho Archanděl Gabriel, že jo, kde vlastně trénujou, tam máme spojku, že jo, Martina Vodeckýho, takže víme, jak to tam funguje a ty kluci jsou jako zaprý to připravený, mají to podmínky. Promiň, že ti skáču do řeči, ale nesvítí to. To je dobrá poznámka, jít to rozchodit. No, ty vole. On nám běží zvuk na tom GoPro, ale on je prostě rozhorší než na tom mikrofonu. No. Když tak to má klopit nějak jsou. Hele, a, už to svítí. Ale to je tady nikde. Pěkná
Svítí. Svítí. Já ještě musím přemluvit, aby to pokračovalo v tom nahrávání. A potom snadí to místo přetřihnout, to je nesmysl. Takže jinak. Tak. A bude druhá stopa. A bude to super. Kvělník šopa. Kdybyste někdo věděl, čím to může být, tak mi dejte vědět. Třeba technika. Yes. A pojď si. Druhá klapka a můžeme pokračovat. No, ten Nikita je prostě komplexní bojovník. Jo. Má dobrý boxing, má pohyb, má kopy. Co jsem tak sledoval toho Dominika, tak má dobrý tlak, ale občas mi jako přijde, že hoří v obraně. Nebo ne hoří v obraně. Ale občas zapomíná na obranu. Takže u mě teď favorit Kozlov. Jo. Ale... No jako tam už jenom ten výčet... Může být co být, jo, ale to je přesně ono. Ten výčet všeho je tam... Zkušenosti. Zkušenost má všechno prostě. Jo, ale zase ten Dominik může jenom získat. Tak. Tam nejde o to, že prohraje. Když prohraje dobře, no ne, takhle, dobrá prohra, to zní jako divně, ale ano. Když udělá super zápas, kterým prohraje, tak to vykopne úplně. Tak samozřejmě dvorcem, jasně. Posune ho to nahoru. Jo. Yes. Pak každý další zápas s Čechem je najednou procházka. No jasně, je to. To někdy ty kluci jsou. Takže tam to bude oříšek, no. Další, ty krásu. Hele, ten mám, Rumun. Tam mám Tondu Nigrina s tím Laurentiu. Jo, Laurentiu, to je ono, to mě šlo přečíst. Jo. Jo, Laurentiu. Hele, to taky, říkám, já jsem si dal jako dal jsem si práci s tím, že jsem se na ně koukal. Hele, přijde mi, že má dobrou obranu, dobrý box a jako je pevnej dvoják, jo, takový, že ale moc nekopé. A ten Tonda zase... Ten je přijde mi jako pestrej, tak, přijde mi slušnej na střední krátkou vzdálenost, i na tu K1, dobrý kolena, dobře v tom pracuje. Ale zase mi přijde, že občas je takovej divokej, splašený a obrana trošku hoří, no. Tak malý kluci. Ale to je, no jasný, hlava drží v tom mládí, takže proč se hlídat, jo. Můžeme zariskovat. Ale asi bych si, jako kdybych si měl typovat, abych to, na toho Tondu bych vsadil. V tomhle s tom zápase. Jo, asi taky a oni mají víceméně tak stejně od zápasí, no v tom profi, protože jsem taky koukal, Tonda tam má kolem těch 8 zápasů, ten Rumun 12, jo, že to je tak podobný. Taky, ale vůbec ho neznám, jo, toho Rumuna, to jméno Ranči ani číst nebudu, to bych řekl špatně. Takže... Zní to jako dobrý matchup, aspoň teda, jakože to by měl být pěkný zápas. Jo, všem je takový, chodí ve dvojáku, jo, snaží se tlačit, takže, ale myslím si, že ten Tonda, že ho jakoby rozbije, no. Good. Bože ho přebuduje. Dobře, Rio Richardson Richardson versus Melvin Mané. Melvin. Ale za mě, jako já samozřejmě, nevím, za mě asi Melvin. Díky tomu prostě neortodoxnímu stylu. Já teda, teďka jsem to řešil právě ten jeho styl a já jsem měl pocit, že když měl ty malý rukavice, tak byl ještě neortodoxnější než jako normální. Ale podle mě u něj není člověk neví, kdy co jako odkaď přiletí. Jo, to, že má super fízu. Jasně, to má vždycky. Jo. Vydrží strašně zatím, jo. A kopy to má taky, no. A prostě má pecky, jo, takže... A tím, jak člověk neví, jak odkaď, kde, co se objeví... Jo, ten, myslím, že ten Richardson zápasil... Na tom posledním nektovaru... Prosím, si šel s Horským? Jo. S Martinem? Jo. Jo, a zase, no, tam Martin není postojář, jo, nemá zkušenosti. Takže samozřejmě ten Holanděn byl jakoby zkušenější, no. Byl zkušenější a ten zápas, ale tam nebylo jako, tam to mohli dát na obě strany, jo. Tam Martin prostě v tom posledním kole, tam fakt už to jo, ani bez fízy. Jo, tam se vlastně hrábnul, jej, tam... Ale vystřílel ho tam, jo, no. Toho, co to je, Holanděn. A to no, si právě jo. Myslím, že ten Melvin... Nebude bude, takhle dole, přesně. Tak, a bude zaprvé fyzicky na tom přesně. Líp než ten bude Martin to kontrolovat v tom zápase. Ten zápas, no. A podle mě i jako má hroznou sílu ten Melvin. Je jakoby tlak a podle mě mu to... Jakoby nevydrží, no, ten... Takže jako za mě Melvin. Super. Určitě, jo, na tom se shodneme. Super, no a teď se dostáváme. Brian Dawes. Holanděn versus David Winch. No. Což je podle mě jako z těch zápasů, který by měly být fakt dobrý. Určitě. Ale oba mega zkušený. No. Sice David mladý, ale prostě nabral zkušenosti a
teď nechci nějak se někoho dotknout, ale podle mě mu hrozně prospěla prostě spolupráce s Piotrem, kdy prostě on k té mladé dravosti přidal prostě tu chytrost, tu ukrajinskou školu a co tak jako, protože samozřejmě s Piotrem jsem se potkával u Masty a on na něj přenáší ty svoje věci a v těch zápasech je to vidět. Jo. Druhá věc, zase ten Brian, ten zápasil, že jo, v Glory, no. Na Infusionu, na It's Showtime. Takže ještě předtím byl v K1, že tam měl ještě než vlastně zanikla K1, byl Showtime, tak měl ještě... Veteránek prase. Co jsem koukal, zápasil se Zabidem Samedovem, s Gitou. No, taky tady ty... Koukali jsme, že Gerge se porazil. Gerge se střelil, takže... no. Jo, samozřejmě jde o to, jak, v jaký jasně, bude formě. No. Už jako je starší než David, tam to může jít dolů, zkušenost zase na jeho straně. Ale tady jako za mě, já to jako pade na pade, no. Jo, to napadé, ale taky, no. Možná asi trošku ten David, podle mě taková ta mladá drzost. Jo, a on už je zkušený, už má taky hrát. Určitě a těší se na to určitě, když je po té pauze, no. Takže... Říkám, že právě k tý, jak byl drzej, tak podle mě k tomu přidal i tu chytrost. Hmm. Jo, že začíná být komplexní a ten Piotr s ním pracuje, podle mě mu to prospívá. Jo. Super, no a tohle se těším, David, tak já už mám ho rád a... Líbí se mi, že jako chce těžký zápas. A vlastně ten Brian boxoval na Titánech s Lubošem Rauscherem. Jo, hezky. Někdy, myslím, že 4-5 let zpátky. Hezky. A myslím, že to bylo tyjo, na body. Aha. Možná, že na 5 kol, nevím, jestli šli nějaký titul, ale to nechci kecat. Hmm. Ale vím, že šli spolu a že to bylo na body, vyhrál ten Holanděn. No, takže jako marnej není, ale budeme věřit Davidovi teda. No tak to každopádně. Asi. To jak říkáš, jo, prostě těžký soupeř a jde do toho. To se může jenom získat. Přesně, jako. Jo. Jasně, no. Nebo takhle, získáš každým zápasem, jako to je, to... Získáš každým zápasem. A když se úplně jako nedokrvíš zdravotně, jo, takhle. Jasně, když jako se nezraníš nebo něco, tak ti vždycky ten zápas jo, něco dá. Jo. Vždycky si z toho něco odneseš. Je to tak, no. Na teda se určitě těším. A pak je tam Manuel Sembera a Míša Kačmář. Ale za mě jasně Michal. Koukal jsem si práci s tím, koukal jsem na toho Semberu, mraky zápasů, taky má kolem asi 70 zápasů, Michal kolem kila, jo, ale přijde mi oproti Michal zaprý mega zkušený, umí strašně stupňovat tempo, má strašnou, jako strašný repertoár technik, jo, že jo. Jo, myslím si, že ten pohyb, ten tlak, že ho prostě rozebere. Mě přijde mnohem jako preciznější Michal, jo. Všem, co dělá. Když jsme dělali nějaký tyho zápasy toho Sembery, tak jako dobrý, samozřejmě je to kvalitní zápasník, ale nemá tam tu vybroušenost toho Michala prostě. Jo, ten... No, ten... Ale Michal timing má strašně vysoký, za mě má strašně vysoký IQ, jako by fighterský. Že to umí měnit, umí prostě s tím pracovat. Jo, on teďko chodili, občas jsme vyspárovali, jako by pomáhali, byli u nás kluci na tréninku. A prostě má to jako, má to zmáklý, no. Mí s tím pracovat. Ale že Michal podle mě jako jasný favorit. Víš mi přáno, spraví si chuť po undergroundu, kdy mu to po kousíček uteklo, sakra. Jo. A tam akorát nevím, jako vítězství, no, ale tam no, jako... Jasně. Já jsem ho teda typoval na vítěze. Za mě taky to byl typ, jasně na vítěze, no. Já jsem říkal jeden nebo druhý, co byli ve finále, takže jsem měl takový... Jo, začít, no, ale to klaplo. Pak to finále prostě tam oba dva strašně dobrý a bylo to fakt o tom... No, Michal měl těžší cestu, jasně, na jednu stranu, ale tak... To tak je pyramidák. To tak má být, no. Prostě někomu to vyjde, někomu to nevyjde, jo. Ale menší zaslouženě potom, jo. Ne, jasně. Jo. Dobrá, no a teďko... No, to je... Vlastně, no, jsme u toho. A to je přesně ono. Vlastně jsem versus Matěj Nuska. No, to je zápas, na který se zase nejvíc těším já. No, Matěj je vlastně kámoš. No ale tyjo, přivezli mu teda úplně nesmysl. No. No. To je opravdu... Taky to, co tady toho klučnu jsem koukal. Já to skočím, ještě vy s Matějem jste nějak, jako by někdy sloužili spolu jako úplně, nebo jste se jenom potkávali na nějakým věcí? My jsme dělali spolu sportovní stáž. Yes. Jo, jak jsme každý byli na jiném regimentu, no. Ale to jsme dělali, to bylo dvouměsíční stáž, tak to jsme byli spolu a pak jsme se vídali jako, takže vím, o koho jde, no. On taky ví, kdo jsem, takže takže se známe, jo. Takže tady to bych mu hrozně přál, ale teda přivezli mu zase, no. Nesmysl, no. Semeno favorit podle mě, má 200 zápasů v amatérech a z toho má, nevím, 190 výher, že jo. No. No.
ale zase o tom mě přijde, samozřejmě, jsem jenom favorit, ale přijde mi, že toho Matěje jako až moc lidi podceňujou, jo. Samozřejmě, protože nebyl tolik na očích tím, jak zápasil v té Francii. Ty lidi ho tady moc neznají. Tak, jo. A zase, jako v té Francii, on si nějaký zápasy vybojoval, něco si tam jako vydobil, získal. Takže měl, že měl zápasy někde v Dobříši s někým a ta strana, co s nima měl jít, a řekla, no, jdu s nějakým Nuskou. A to už ten Matěj jako měl za sebou tu Francii, jo. Takže já si Matěje pamatuju ještě z amatérských lig na CNTA, než pak jako zmizel. Takže, hele, zkušený, samozřejmě, není favorit, jo. Ale za mě má obrovský koule. Jo, rozhodně. Prostě tohle si vzít. Přesně, jo. Jo. A zase se dostáváme k tomu, co jsme se bavili, než jsme to tady zapli. Netaktizuje, jo, nějaký prostě MMA tabulky, skóre, jako něco, nějaký MMA skóre, prostě jde fightovat a chce bojovat, jo. Takže, hele, co jsem ho viděl teďko toho Matěje v těch zápasech, já nevím, na Heroes byl, no. Někdo zápasil, tak prostě má, podle mě, když se dobře vyspí, tak má prostě nepříjemný styl, dokáže překvapit z každý pozice a je tvrdák, no. No, Semenov je prostě asi taky tvrdák bude, no. Ale Semenov ve finále prohrál snad 3 zápasy v profi, ale prohrál prostě fakt jako se špičkou v Rusku, nebo se krkama, jo. Do toho dokázal porazit velký jména, toho Pašporina nebo koho, který držel titul, že jo, na Farfightu, nebo někde v Tajsku zápasil. A zase, je z té akademie od Martina Vodeckýho, jo. Takže byl super připravený, ty kluci jezdí na kempy do Běloruska. Trénuju s Chingisem, s těma dostou Leopardou, takže... Jop. No. Dobře, no. Nicméně, že by dobrý kurz, tak by to možná za Matěje stálo, kdybyste chtěli sázet. Hele, no. jako proč ne? A on teď, vlastně Matěj, jak vyhrál teďko ten Baku titul na podzim, na, jak tady byla K1 Baka, tak toho Holanděna, to byl taky šikovný kluk, jo, fakt nepříjemný. Dali mu to v extra roundu, ale tak říkal aplika, Matěj, fakt má taky široký ten repertoár. A je to vlastně vychozený ten boxer, ty kolena mu tam chodí krásně do té K1, umí je tam krásně použít. Nohy má vykopaný, jako fakt, budeme mu držet palce, no. Jo, tam bude mít možná problém s tím pohybem, no, toho Semenova, který oni jsou prostě ta ruská jako škola, výborný, je prostě tam zpátky, zleva, zprava. Prostě nějaký spiny má, pěkně na časem, jsem koukal, jako... Nebude to lehký, no, ale... Vlastně, frajer, ale jde bojovat, Matěj, že... Jako za mě Rus favorit, jasnej, jasný. Ale lezou tam... Rus favorit, ale Matějovi to přejeme, to je jasný. No dobrý, další supermeno. Olivier Langlois versus Matěj Kozubovský. No, a to jsem dělali, co si o tomhle myslíte. Hele, koukal jsem na Rose, ale... Máký nesmysl trošku za sebou, no. Ortodoxní thai boxer. Takže jde o to, jak mu sedne K1 s Matějem. A zase, trénuje v Srbsku, že jo, Miši Bačulová, který má vždycky super připravený fightery. Já jsem zápasil s 3 klukama od něj. Vždycky byli super jakoby nafízovaný, jo, technicky dobrý. Takže jde o to, jak ho Miša připraví, což je pod Mišou, už nějaký zápasy má. Ale já si myslím, že teda, že ho Matěj natrefuje, no, že Matěj je komplexní, no, co má Matěj vlastně, tuly v thai boxu po CMTA, tituly v K1, taky a prostě jeho boxing jako, no, tam si myslím, že to tomu Kanaděnovi nebude jako, si myslím, že mu nebude sedět, jo. Že ten Matěj těma rukama prostě je strašně přesný a dokáže zase stupňovat tempo, dokáže vyvíjet tlak a ty ruce má prostě strašidelný. Jako. On umí poslouchat, jo, přenapojený s tím Lubošem, to je fakt, a ten taky vidí ze spoda úplně nesmysl, takže to je... Luboš taky mega zkušený trenér. Teď jsi to zmínil, že jo, má za sebou trenéra Luboše, tak nemůže mít špatný ruce, jo. Luboše Šudu pro jistotu. Jo, Luboš Šuda, jo. Kdyby náhodou jste nebyli v obraze. No je fakt, že tenhle ten vlastně boxerský dominantní styl by na ten tajský styl v rámci K1 mohl jakoby zafungovat. Kdyby to bylo v Muay Thai, tak to vidím pade na pade, ale když je to K1, tak pro mě Matěj těma jako schopnostma, který on má. I když samozřejmě umí kolena, umí loktovat,
ale prostě ten jeho boxing. Tady by mohla být cesta přes to hodně, no. Tomu jako. Matějovi věřím v tomhle, no. Taky za mě určitě. Super. No a... Dva mladíci nakonec. Dva mladíci, Marian Florin Soare, Rumun versus Vašek Sivák. No, Sivák, snad už zahojenej, po tom undergroundu danej dokupy. A my dost dlouho, ne, aby to bylo ready. A měl měsíc a půl, no, skoro dva, tam to bylo koncem března. To mělo být dobrý, no. Nebo ne, nebo no, to bylo. Měsíc a půl určitě bude, no. No. Ale zase, by to nebylo úplně ready, velký rukavice oproti těm malým, že jo? Pravda. Což kam schováš tape trošku. Jo, to trochu líto, svěkovi stejpuješ. Ale ten Vašek, pohyb, oko. Rychlost, to je rychlost, že jo? Ty jsi to poznal, ne? Jo, dobrý. Ať to řekneme veřejně. Jo, dobrý. Což bychom poznali všichni, to bych v pohodě úplně. Jo, takže super. Tenhle Soare, takový jako bombardák, ale o jednom úderu, co jsem tak jako jeden tvrdý úder a já si prostě myslím, že toho Vaška prostě nechytne. Samozřejmě musí si dát pozor, aby ho nechyt, ale já si myslím, že ho prostě netrefí, že ten Vašek jak to umí taky, levej střech, pravej střech, dopředu, zpátky, jo, nevíš odkud co přiletí, jo, podle mě. Plus tam bude hodně prostoru, protože oni jdou v kleci, ne, kluci, to mají. Tak to si přiznal, že nevím. Si myslím, že to právě není v ringu. No. Si myslím, že to mají vypsaný právě na klec. Jako Vanko dělá akce takový, takže to asi klidně může být. Jo, to jsme nepřipravený, ty. Ale tohle to je věc, která mě ani napadla řešit a vlastně nevím, jak to bude. Právě není v ringu vůbec. Stejně je to boj, no, budou bojovat. Jasně, ale to je ono, ten Vašek prostě má strašný ten pohyb. Jo, záleží, jak mu vydrží kondice. Kterou má samozřejmě dobrou, a na tom undergroundu se prostě vyždímal s tím Anglánem, jo, který vydržel nesmysl. Tož teda klobouk dolů před Anglánem. A Vašek se utavil, že? Nebo neutavil, ale prostě strašně ho to stálo, to strašně sil. Že? Jo. No, a teď záleží, co vydrží tenhle, ten soupeř, ten Soare, ale prostě na body by měl Vašek ho přestřílet. Že ten spolehá na jeden úder, na jeden tvrdý jakoby, finální úder a ten Vašek to tam. Přišel mi taky takový jako přesně jako nebezpečný, ale jo, je, vlastně jako v hrozně úzkém spektru. Jo, umí to posadit na prdel, že tam ty kluky jako skládal, ale o jedný. Jo. A to podle mě, když si Vašek ohlídá, tak by ho měl rozstřílet. A že to umí ukončit taky jedním úderem Vašek. Že? Jo. Na druhou stranu. Jsme viděli to finále Vaka teďko, to minulý rok. Jo. Ty pušku přes celý Rick se rozběh. Šlo popravit. Jo, tam bylo ještě něco předtím, ne? Tam byla otočka. A pak si z toho rohu prošel pro tu pušku. To bylo zlý, no. Nicméně soupeř je taky mladý, že jo, tenhle ten Rumun. Nemá ani 21, no, takže no, taky mladý. Oba dva malý kucí, takže. Mladý střelci, no. Ale takový dva odlišní styly, no. Já myslím, že bude slavit Vaškův, no. Jo. No. Na který zápas teda se nejvíc těšíte? Já osobně na toho Matěj Nusku. To je prostě... To provázen, tomu strašně přát. Jak ta karta je perfektní, tam jako vybrat jeden. Ale dobře, tím, že dobře složený, no. No, že toho Matěje fakt hodně znám, tak určitě na něj se těším nejvíc. Ale mě zajímá David Vinč, to mě jako zajímá. Že ten David je sympatický. Tím, jak jako se chová, jak vystupuje. Takže samozřejmě přeju mu to, na ten zápas se těším. A těším se na Michala Krčmáře. Jo. Míša vždycky hezký, no. Jo, za prvý teď nějak trošku spolupracujeme, pomáháme si sparingama vzájemně. Takže kdyby se mu to povedlo a ještě něco na to navázalo, tak si myslím, že by se to taky zasloužil. Jo, a to mi to slušilo, jako myslím si, že i díky té mezinárodní zkušenosti zápasový, tak ten by tam patřil, tyhle. Jo, on je takový, jako moc se neprojevuje, jako že se, jo, nikde se nevyzdvihuje. Ale přitom. A přitom jako má tu kvalitu, že... Což až možná zrovna jemu, to jako možná škodí. On by klidně mohl. Jako že by víc jako větší propagace sám sebe mi možná neuškodila. Ale prostě je takové a mně se tím líbí. Jo. Že tam, tak to mě znáš. Jo. No, moc jako nemusím všeobecně takový ty sportovce, jako co se sami vynáší do nebes. Takže... To by nikdo neudělal, když tu placá, víš jak. Jo.
Hele, ještě se mi teda líbí, a to musím zmínit, mě se prostě na tom vanku líbí úplně jejich jako systém toho vážení a všeho. Hmm. Jo, oproti prostě některým organizacím. Jo, a nevím, jestli jako se to ví, nebo oni třeba podle mě moc neví. Jo, no, třeba se dělá, že oni třeba poslední týden, abych to nespal třeba dny, oni třeba poslední týden musí ty fajtři odevzdávat třeba vzorky moči, jo. A oni kontrolujou hydrataci, vlastně, jo? Přesně tak, jo. A ono se může stát, což samozřejmě, to, co se teďko stalo ve Molovi, tak v tomhletom případě, by se to bylo ve vanku, tak on se k tomu vážení ani nedostane, jo, protože oni by ho nepustili. Jo. A to se mi strašně líbí. To se mi prostě strašně líbí, že ty fajtři bojují relativně jako ve svých váhách. Jo. A může se stát, že třeba ten fighter, aspoň co mám informace, že jsem to viděl s Martinem Vodeckým, jo, že i by ten Ferrer třeba navážil a neprojde tou močí, tak oni ho nepustí do toho zápasu, jo. Co se týče toho vanka. Za prvý, ochrana zdraví, no, to jsme viděli teďko na tom oktagonu, že jo. Ten Karel samozřejmě vždycky to udělal, teď mu to nevyšlo, což samozřejmě dostal hroznej čout. Ale samozřejmě chtěl tu váhu udělat, jo, ale kdyby to prostě mělo nějakou hranici, tak se to nemusí stát. Tak se to nemusí stát a chrání sám sebe, že jo. Jako to je asi jako nejlepší systém v celém světě, který se využívá, je ten toho vanka. Pro zdraví těch zápasníků je to nejlepší, co může být. Ne, tak hele, to už jsem taky to možná říkal minulým, ale to prostě řeknu, mně prostě přijde absurdní, že prostě dva 100-kiloví fréři zhubnou do 80 kilo, aby si druhý den rozbili hubu zase ve 100 kilech, jo. To mi jako nedává smysl prostě. No, to jako není jediný jako argument, proč je to vlastně dobrý. Jo, samozřejmě, že někdo namítá, že jsem z postoje, že MMA to má jinak. Má to jinak. Ale přijde mi to prostě... Ale z jakého důvodu? To je to, co tam není jako jasné. Jo, já... Možná kdybych jako... Teď už to nebudu dělat MMA, ale kdybych jako před 20 lety dělal MMA, možná bych to pochopil. Fakt jako vlastně nenapadá mě jediný argument, proč je to jako dobrý ty lidi nechat vyschazovat a zase přibrat. Jo, udělá se show okolo vážení, máš další vzruše před zápasem, může být víc článků, OK, jo, ale ta cena za to, že to kurví zápasníky je vysoká. No. Ale vidíš, že ty mladí kluky, který zápasy amatérský ligy a tady to, tak dělají takovýhle nesmysly, plus jde to mají vážení ve stejný den, jo. Takže oni tam přijde úplně odvodněný a za 2 hodiny mají zápas. To je úplně špatně. Ne? Protože nějaký jejich oblíbený fighter scházuje 10 kilo za 2 dny. Nedává mi to jako smysl. A ani prostě z nějakého zdravotního hlediska. Mně prostě přijde, že ty kluci si zkracují jako kariéru. Že to tělo dostává... Ale nebavíme se o UFC, kde oni mají za sebou obrovský týmy těch doktorů a vše, který prostě na ně dohlížejí. Ale když prostě, jak říkáš, že kluk, který prostě jede na amatérskou ligu a sám si někde lehne do vany, sám se odvodní, někde málem skolabuje, tak mi to nedává smysl. No. Jo. Takže tohle se mi na tom vanku líbí. Jo, určitě. A další věc, která se mi líbí na vanku, zase ji tady zmíním, která mě je blízká. Ten prostě respekt těch bojovníků. Jo, hele, koukáme na to furt, že by se tam mezi sebou prostě nějakým způsobem úplně jako došlo k nějakým rozepřím. Každý zápas končí tím, prostě respektem. Každý zápas, jsem snad jako neviděl, třeba se pletu. Neviděl jsem, že by tam bylo nějaký po zápase zesměšňování. Vždycky ten fighter přijde, pokloní se tomu druhému a vzdá mu hold za ten fight. Jako. A je ti úplně jedno, jestli to je postoj o to MMA. Jo, to, přesně. Tak. Jo. Já si myslím, že tam je celý tý organizace, ta filozofie je takhle nastavená. Já teda jsem někde čet, zase nevím, jestli je to pravda, ale že oni to mají jako i smluvně určený částečně tuhle tu věc. Jakože se mají prostě chovat slušně. Což ale dává to vlastně obraz. Proč ne? Jako, proč ne? Oni jsou strašně jako vzorama pro mraky lidí. Ano. Jo. Prostě jak samozřejmě se mají chovat ty mladí kluci, když prostě si tady zapnou televizi a vidějí tam prostě arrogantního bojovníka z UFC, někoho tady v Čechách, tak samozřejmě jak oni se mají chovat. V finále ty mladí za to ani nemůžou, protože prostě ten vzor jako... To prostředí okolo nich je takový. No. Jo. A přijde jim to hrozně jako cool, že si na někoho odvírají hubu, jo. Yes. A on je rozdíl o to věřit svým schopnostem, anebo zesměšovat toho soupeře, jo. To mi přijde jako dost velký rozdíl. Yeah. Ale možná jsem jako u starý odsas, jo. Tak na to koukám, ale... Ne, tohle to je na tom vanku fakt sympatický, no. Ale to je asi to není tou asijskou kulturou, která je prostě maličko jiná.
od začátku. Co udělal naposledy se toho Rotanga? Rotang, přesně, po tom zápase taky prostě hned kleknul. Fren mu naloží takovým způsobem, že chce ho zabít, no. Ale skončí to a oba dva si prostě zdají respekt. To je vlastně. No. Tak jako jeden bez druhého by tam nebyl, že? To je furt to, co si poslední neuvědomuje, že jsi se šampion nebo soupeř, tak no seš jasně, nic. Jasně. To je to, co říkáme s Mastou. No. Na dobrý zápas musí být dva. Ano. To tak je. Ten Rotang by taky neudělal takovej fight, kdyby tam neměl toho Williamse. No. Přesně. Jo. Jo, trošku nasekal, to je pravda, no. On taky tu kůži má teda trošku jinou, asi ten Rotang, ty protože v zápase není zbuchlavý, potrhlej. Je to divný, jeho praště, on to s ním nehne, jeho vezmou loktem, on se neroztrhne. Jo, ale zase, když to jako vemu podle pravidel Vanka, tak já si myslím, že třeba ten zápas předtím měl prohrát, jo. On to byly ty kickboxový pravidla. To šel s tím, jo. Rus, jo. S tím Rusem. Hele, samozřejmě, pro lidi je super, dostává, šklebí se, všechno vydrží, ale to jsou prostě všechno body pro toho druhýho. Jo, samozřejmě, vypadá to dobře, on má tlak, ale a jde o to, jak mu to dlouho bude držet ta hlava, no. Jsem právě říkal, že mu 23 teďko, že jo? Ještě docela malý kluk, už to vypadá ke 4-5. No, samozřejmě, zase, jako pro něj asi to měnit není úplně, má to tak postavený, ten hostel boje. A. No, však to je. Vždycky to se, jednou se to utrhne. Jo, nicméně ten Rusák teda šel jako fakt hezky, mě se jako líbil. To byl pěkný zápas, no. No, ten jako ještě byl taky mladý kluk, ten se asi musí ještě jako do zápasy trošku strhnout. Jo, vlastně jako ale... Být tvrdý jako Rotang asi úplně nejde, no. No, musí bojovat jiným stylem, tak. Ale bojoval chytře. Jo. Z dobrýho dvojáku, za mě prostě bodově, ať se to jako lidem líbilo nebo ne, tak za mě ten zápas třeba vyhrál ten Rus. Že když bych se na to koukal, tak víc čistých úderů trefil Rus, Rotang tlak, ale do dvojáku. Samozřejmě, lidem se líbí tohle fajtování, jo. Samozřejmě. Jo, ale zase, když tam přejdem k tomu UFC, Gaethje, taky změnil styl. Jo. Protože by potřeboval už bojovat jinak, že jo. No. Jo. A tam se to hodně řešilo po tom zápase, vlastně ten Rotang, a proto ten hlavní zápas měl super lek, ne? Tam jo, prohrál. A to... No a já jsem to právě řešil, já spoustu zápasů v tom Tajsku rozebírám vlastně s Joškou Molnárem a s tátou jeho. Jo, protože samozřejmě on jak tam žije, tak mě to hrozně zajímá, jak to tam chodí, nějaký věci. Tak jsme se o tom bavili a že samozřejmě Tajci, jako tajský styl, viděli vyhrát toho superleka. Jo, ale zase podle pravidel kickboxových toho Vanka, tak vlastně on říkal, že vlastně vyhrál ten soupeř jako právem. I když utíkal, i když prostě nebyl tak jako dominantní. Jo. Já jsem si taky třeba v první moment myslel, že ten superlek měl vyhrát. Jo, ale zase kopy do rukou, který tam nejsou braný, jako v thaiboxu to jsou body. Tady ne. K1, v kickboxu to body nejsou. Yes. Jo, takže tam to jsou takový... Právě tyhle dva zápasy se pak hodně řešily, no. No. Jsou takový drobný aspekty, který třeba my jako nevíme, a když se potom začneme trošku pídit, tak najednou ten zápas vidíme jinak. Jsi jako zmínil to napojení na Tajsko, jakoby blízký kontakt, jak oni tam vnímají ty kickboxové pravidla Tajcí? Mě jako zajímalo, že samozřejmě tajský box je to jejich, takhle oni jsou jako zvyklí zápasy, to je vlastně něco maličko jiného, nového pro ně. Jak moc to vnímají jako? Hele, tak tohle ti úplně jako neřeknu, samozřejmě oni, ty Tajci, pro ně je furt ten tajský styl, je tajský box. Jo, takže oni radši zápasejí v tom thaiboxu, ale zase tohle to dělá reklamu, vydělává jim to peníze, to zase jinačí, jo. Pak vem Boakav, že jo, to je mega hvězda a v tom Tajsku je celebrita pro spoustu jako veřejnosti, ale mezi těma fighterama až tolik ne. Až tolik jako zase ne, jako je super, zpropagovat, on udělal strašnou službu, že jo, tomu Tajsku. Jo. Ale on prostě nevyhrál žádný stadion, nemá opasek ze stadionu. A teď najednou jako pro ty Tajce, jo, pro ty fightery, jo. To zase nemá takový zvuk. Jo, ale pro nás, nebo jim on jim udělal tu službu tím, že to zpropagoval ve světě. Strašně, že jo. Asi nejvíc, no, jako. Asi nejvíc, no. Asi nejvíc, jako co šlo, jo. Kajna Max, když tam. Takže on je fakt nejvíc. On je fakt jako celebrita, no. Ale prostě nemá opasek ze stadionu. Jo,
Já už měl v té období, jako ty jeho storíčka na Instagramu byly takový všemožný, tyjo. Hele, já teda se přiznám, že... Po nějakém večírku mi to přišlo. Já teďko teda moc nesleduju. Já teda moc nesleduju teďko. Vypadá to, že si měl ten celebrita život jako užívá, no. Přesně, tak zase budíš mu přáno, jako jo, hele, tak to z tohohle a jebo se Senčajem tam mají ty společný videa, no. Yes. Že to je to, to samý, no. Je výborný. Ale oni už si mají svoje, jako mají svoje odzápase, no. Jako to, že Senčaj samozřejmě má šňůru 50 zápasů nebo kolik, že ty soupeři nebyli top. Ale mě, to, mě třeba osobně to nepohoršuje, protože on už si svoje odzápasy, jo. A přijde mi to jako vůči jako jemu, mi to přijde jako, jako v pohodě. A ty soupeři jako zase ale nejsou špatný, jako, že to nejsou žrádla úplně, jako, že by si prostě přejel. Oni to nejsou úplně jako, špičky. Jasně, ale není jsou to farangové, co trénují v Thajsku, takže jo, jako. Jo, udělá zápas, udělá show, tak. Dobrý. Jo, taková odměna pro něj za to, co on tam jako dokázal, tak s tím nemá člověk problém. No. Tak, v pohodě. Každý si užívá jeho nástup. No jasný, to je. Já teď jsem koukal na nějakou anketu, kdy jakoby legendy zlatý éry Muay Thai tak jako mluvili, kdo byl pro ně jako pět nejlepších bojovníků Muay Thai a z těch mladých tam jediným jako mezi ně zapadl ten Senčaj. Že i ty starý jako old schoolový z té golden éry tak jako, jako zmiňují, že jako Senčaj jako top 5. Jestli nesledujete Senčaje, tak se na něj podívejte, protože to je hrozný démon. Jo, stojí to za to. Určitě, každopádně u toho se pobavíte. Dobrý. A čeká nás ještě nějaká postojová akce u nás? Jako dobrá? Hele, já myslím, že teď nic není. Co ten souboj titánů, co měl být? Ten je showplay teďko na prosinec, zatím. Jo, to je za dlouho. No, listopad, prosinec, něco takového. Cej krásně. To mělo být teďko někdy. To mělo být teďko někdy, no. Ale jako čistě postojová, ne, já vím, že chystá něco Masters League, chystá něco na květen. Tam si myslím, že to bude namíchaný, protože tam hledali nějaký soupeře do postoje. A jinak jako nevím. Možná jako nejsem. Tak ne, no, ty titáni se šouply. No, já se úplně nevím, protože něco plánovat. Jako, možná jsem to jako nezaregistroval. No, na ty titány se těším, protože furt tam ten zápas je. Jasně, tam je ten hlavní zápas. No. Žák Klauda, který by měl být, jo. Což... No, UPCčko. UPCčko je daný na 15. května. Jsem byl bejdy, já tam stavím kluka. Tam mám Greg už ode mě bude zápasit. Jakoby v superfightu. Takže 15. května čistě moje ta akce, no. Yes, a bude ještě... bude to pay-per-view asi, nebo něco takového, diváci ještě nebudou. Já si myslím, že tohle bude ještě přes pay-per a že podle mě doufají, že třeba v červnu nějaký finále, to finálovej, že už by mohlo být s divákama, no, to už by to jako chtělo po roce, ty jo. To by chtělo, no. A někdy naposledy byli diváci. Naposledy na Kladně. A to bylo ještě taky takový. To bylo omezený už, ne? To už bylo... To první Masters League. To už taky bylo nějaký omezený. To už bylo jako omezený, no. Tam byl pár lidí. Ještě něco bylo, no, ale podle mě, jako když končil ten první underground někdy v září, v říjnu, tak tam nějaký lidi byli. Já si myslím, že to byl ten AM Fighter, ne? Ten byl úplně jako poslední, jo, co bylo oficiálně, ano, s lidma. V garážích. Ne, v Outučku. V tom Outučku. Je takhle jako velká akce takováhle. No, no, no. To asi jo. Jo, tam šel vlastně Růžička s Lengálem. No. Kap tam měl ten svůj zápas. Jo. A to podle mě to bylo v sobotu a oni to v pondělí zamázli. A hned se to zamázlo. To byla poslední akce a od té doby nebylo nic, no. Tak už aby, ty vole. No. Takže UPCčka a jinak podle mě Heroes Gate taky zatím nic neplánuje. Myslím si, že to nechají na podzim. No. Oni potřeba by pustili amatérský soutěže. To by bylo potřeba nejvíc, protože pak jako nebyly kde brát ty profíky, že? No jasně, no jasně. Chcem, že ty kluci fakt rok. A jsme tady seděli v září. No. Tak nějak. Jo, v srpnu jsem byl za tebou a řešili jsme to. Pak jsme tady byli s Mastou, to už byl průser, že jo, to už bylo zavřeno. Ty jo, to je... Těm klukům prostě, těm juniorům rok utek. A to se nebavím o tom, že všude okolo se trénuje a zápasí, že jo. Když teda pominem nás a Slováky. No jasně. Tak my tady tu podporu amatérského sportu úplně nemáme velikou. Teď to je nula, no. A teď jsme tyhle u toho banka příští týden. Tak tam máš ty Rusáky, který prostě trénují celou dobu. Amatérský soutěže, jak sleduju vlastně What If Me, nějaký ty gymy a ty fightery. Mistrovství Běloruska, mistrovství Ukrajiny, mistrovství Ruska, gymy otevřený.
do toho profi soutěže. Jo, včera v Bělorusku velká akce, Kulembin tam boxoval. Jo, takže oni normálně jedou. A teď vlastně ten Matěj chudák, nebo nejenom ten Matěj, no, ale ten, nevím, Tonda, nebo kdo tam jde s těma, jako s těma Rusama, tak rok stojí. No, trénuji ve sklepě a chodí běhat do lesa. Přesně, je, no. Tak, běháš někde v parku, ještě bys tam měl běhat s hadrem na hubě. Jo, zasparovat si můžeš někde s jedním kámošem. No. To je průser, jo. No, vlastně, to je špatně. Tak. No, vlastně. Budeme věřit, že se blízká na lepší časy a... No. Já budu, jo, já budu dobrý. Blízká se na lepší časy, že jo. To bych se z toho posral. Přesně, přesně. Hmm. No a když nejsou žádný akce, tak jsem Fight News. Jsem Fight News? Dávají furt přenosy. Pravda. Jo, jo, pravda. Dneska bylo Channel Jet. No ale taky teďko v Tajsku. To běží na YouTube tyhle věci teda? Přes Facebooku. Přes, na tam Facebooku. Sdílej normálně na livestreamy ze všech těch stadionů a tak. No. Ale v Bangkoku se to zavírá. Hele něco, no dneska říkám, dneska v Bangkoku Channel Jet byl, nebo Channel 7 byl. No ale ruší akce. Hmm. Radža je snad zavřený, Lumpiny taky zavřeli. Včera byl Omnoj, ty zápasili. No minulý ten byl vlastně dvě velikánské akce, ten tam byl, že jo. Peč Panamurung, Champion Glory, se vrátil do Tajska, zápasil. Bylo to venku obrovská akce, ale bez lidí to museli udělat, no. No, kamarád tam... Superleg tam vlastně boxoval, super. Že? Ne, Superleg, Pampajak. Pampajak. Jo, takže to super jako fightři, super zápasy bez diváků a teďko tam zavírají stadiony, no. Kamarád tam odletěl a říkal, že se tam jako něco děje, že nějaký nový outbreak, ale že zatím teda gymy a pláže jsou otevřený, takže to vlastně docela jde. No, oni to prej řeší každý den zasedají a nikdy se neví, co vymyslej, no. Takže stejně jako u nás. No. Tak říkáš to Lumpie, já myslím, že teďko už rovnou řekli, že další měsíc, že celý květen tam nic nebude teďko, že měsíc zavří, no. No, že myslím, že měl boxovat ty právě mladý Joško Molnár a to pak jim prej stopli. Který poslední zápas teda vyhrál, by the way. Jo. Skvěle. Koleno. Yes. Oh yeah. Můj kal. Dobrý. Koukal jsem na to. Jo. Joško Molnár. Tak. Slová žijící v Tajsku a... Follow, subscribe, všecko. To je kluka. Jo. Kdo neznáte? Hvězda, no, v Tajsku. Ale to jsme se bavili už minule, že jo. Kolik mu je? 16. To bylo 16. Takhle 16 má parádní tu kérku rozjetou už, že? Hola. Jsem na to koukal. Jede dobře, už jede přes nohu, nahoru. Jo. To tam posílá. Jede tvůj styl? Dobře dělá. Myslím, že tam má nějaký tyhle kapříky. Tak. Dobrý. Máme ještě něco k tomu vanku, nebo? Jo. Řekli všechno asi, jo, co? No, jediný škoda, že to bude bez lidí, no. No. Tohle by si zasloužil. By si sakra to zasloužil. To je prostě... No. Jako, ale kluci už si na to zvykli asi, no, že chtějí zápasit, ale je to prostě škoda, no, je to škoda. No. To škoda při takovýhle akci, jo. To tak. Vanko poprvý tady, to je... No. S tím, že to vypadá, že by ty akce se měly opakovat, což je teda dobrý. Mohli být pravidelný, no, to je důležitá jasný. Info. Stream zdarma. Bude? Vanko. No všeobecně Vanko bývá. Mělo by to běžet na YouTube. Super. Mělo by to být prostě... Má YouTube a tu svůj apku, jo, takže... No. Aplikace, YouTube. Yes. Já myslím, že by to mělo být. Já když jsem řešil právě s Andym Smrčkou, s promotérem, tak říkal, že si není jistý, jestli to bude takhle nebo takhle, že to ještě neměli dořešený v té době, ale je to pár týdnů zpátky, no, uvidíme, doufám, že teda jako neříkám mylnou informaci, ale Vanko to tak má nastavený. Standardně to bývá. Všechny ty turnaje takhle daný, jo. Tak. Že jedině dobře sledovat dobrý boj, no. No. Bude to v našem čase, což je dobrý, takže není jediná výmluva, proč se na to nepodívat. A sednout. Na toho pára prostě stát noci. A na pára stát, to samozřejmě. No, a nebo ráno si přistát. No. Nezapínat Instagramy a pustit si to. Přesně. Akorát, že my jsme blázni, takže my budeme stávat, no. Yes. Jo. Dobrý. Ne, zaplať pán, může tady něco takového bude. Jo, jako já, je taková jako vlaštovka tohohle toho, no. Ale když to půjde dál, tak super. Pro mladý vidina a pro ty starší kluky odměna. Odměna, jo. Přesně. Tomáš, Michal. Yes. Já najednou hlavně jako... A plus pro ty lidi, jo, odměna taky, protože teď tím undergroundem taky jo. Se mnohem víc mluví o tom postoji.
Tak a i pro ty zápasníky mi se líbí to, že najednou vidějí šanci, že v tom postoji se fakt dá někam jít. Jasně. Že jako dlouho to tady vypadalo, že tak, že jako hned utíkat do MMA, dobrý, dáš si do zálečníku, dáš si dobří šat, vlastně jako no, co bys tady dělal. A najednou tady bude jako připravená cesta, jo, to, někam dál, což je super. No. A když ten postoj jako je dobrý ten zápas, tak prostě to fakt má, má to šťávu. Jako. Yep. To je ono, no, protože tady jsme mluvili o té pyramidě, že vlastně tak půjdou dál pod smlouvu, ale všichni to budou sledovat, jo. Takže v superfightu ty kluci udělali perfektní zápasy a jsou na očích. No vlastně co vyhrál v Rusku Kuzmin, tak ten dostal snad smlouvu na 6 zápasů. Hezky. Jo. Ten je zrovna taky od Martina Vodeckýho a ten prostě vyhrál tu pyramidu v té, já nevím, to nějaká 63, nevím přesně tu váhu, a má, má kontrakt na 6 zápasů, jo. Výborný. Jo, takže pokud tomu Tomášovi se to povede a tohle by se podepsalo, tě, tak je super, jo. Až domů, no, jak jsme se bavili, kluk, který si to zaslouží, jo. Přístupem a podle mě tohle je vzor. Ano. To určitě. Tohle je prostě vzor. To určitě. Jo. Ještě k tomu vystudovaný pan učitel, ne? Mám peďák, ne? Jo, to nevím. Já si myslím, že jo, že teď právě byl u Patrika Kincla podcast toho, že tam říkal, jo, no, jestli se nepletu, myslím, že říkal, že jo, on má i, on má i trenérskou jedničku na tom v Brně, na fakultě vystudovanou. Že já si myslím, že má jakýho magistr. Jo, jo, určitě má. Něco, něco má, no. Super. Dobrý. Tak myslím, že asi děkuji za výborný breakdown. No, my děkujeme. Díky za pozvání. Zase jsme se moc nesekli. Tyjo. To uvidíme, no. To uvidíme. Ne, jsou to bojový sporty. Může se stát cokoliv. Jasný. Jasně. Tak se dodělej titulky. Děkujeme za pozornost. Pod videem bude link na Hero Hero, kdybyste chtěli podpořit tenhle projekt. A vidíme se u dalšího breakdownu a s Apikem ještě někdy v dodávce, protože ho se prostě líbí. Já se těším do té nový. Čau. Čau.